Zdravím vás, přátelé, vás vítám u pokračování svého blogu. Já jsem teďka na cestě z Prahy do Vířovice a teďka za poslední 3 dny jedu nějakých 800 km. V té Praze se to hodně povedlo. Byl jsem na vyhlášení ty soutěže. Potkal jsem se tam osobně s Robertem Vanem. Je hodně malej na můj vkus. Já jsem myslel, že je trošku větší. Jsem se s ním chtěl vyfotit, ale nakonec toho sešlo. Nakonec toho sešlo, mě to stačilo minulý rok, jak jsem se vyfotil s naším panem prezidentem. Tu fotku máte na Facebooku, určitě se na to mrkněte. Máte tam i nějaký vstupy z toho Mejdanu, vlastně tam byla vyhlášení soutěž nejlepší akt v časopisu Instinct. Já jsem byl pozvaný na jednu bařbu za jedním hodně dobrým fotografem, byly tam 4 super kočky, fotili jsme tam nějaké fotky na ten můj umělecký projekt, jinak můj projekt teďka uvidíte jako editoriál v jednom modním časopisu, který teďka vyjde, každým dnem to vyjde, můžete se podívat, uvidíte taky upotávku na mým webu. A já teďka jedu na pařbu, známej slaví 30 let, tak už se moc těším a další vstup bude z tého oslavy. Lidi, tak se zatím mějte a nazdar.